Zdravím od dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak odstranit textury, které jsou na Minecraftu v Crafting Deadu. Zapnete si Technic Launcher. Najedete si na modpacky a ten oficiál Crafting Dead. Dáte nastavení modpacku, otevřete si složku s tím. A ji otevřu tady tu, protože jak když jsme byli v tom. Najedete do složky mods. CDO mod otevřete v RARu. Najdete do složky Assets a tuhle tu složku Minecraft, kde jsou ty textury, normálně dáte Delete a odstraníte. Asi tady to máme jako zálohu, jak můžete vidět, tak v tomhle tom oficiálním Crafting Deadu už to nemám. Nějak to nevadí na spuštění, jenom to vymaže ty textury. Sami si ukážeme, že když dáte hrát potom, no restartujete si ten Technic Launcher při nejhorším, a půjdeme třeba do singlu, tak se vám ten text, no prostě ty textury odstranily. Oni si to vytvořili sami pro sebe. A uvidíme ještě s tím naším modpackem, jak to bude, když tak všechno bude na facebookové stránce. Koukneme se do singlu a jak můžete vidět, tak už máme normální textury těch bloků. Všechno je už normální, jak bylo předtím. Takže kdo by chtěl tohleto, tak si to můžete tahle udělat. A děkuji za zhlédnutí a určitě u nějakého dalšího návodu se uvidíme. Čauko.